Harry, někdy si připadám jak ve filmu. Stávají se takový absurdní situace. Třeba 20 lidí s košťatama uprostřed náměstí. Ne, to je snad... To není možný. Co tady děláte? Co vy tady děláte? My tady neděláme. Vy tady děláte. Ředitel Brumbál vás odsuzuje k 10 dnům nucených prací na tomto dvoře. Budete sbírat hovna, tak který z vás Brumbálovi vykouřil? Už zase? A to není všechno. Máme nové smetáky. Pane Bože! Epický záběr. Dělali to s chlupů z tvé kundy? Ne, hrdou, já si chlupy na mé kundě barví nerůžovou, takže budou těžko moje. Ale tebe se neptal nikdo na tvoje chlupy, ty kundo! To si posramal tvojí žírkundy! Pane Bože, to hovno je ještě naživu. Ty vole, on vyblil hovno. Jako bys byl lepší, vole. Musíme ho vzít na hajzl, vole, nebo... Tady budou všude hovna. Můžete začít sbírat, kluci, šup, šup, začíná nám práce, vole. Jo, já chápu, že ble je hovna, já bych ještě nezačal srát z vratky, vole. Už by bylo hodně v prdeli. Tak co se stalo? Ale dostali jsme nucený práce. Jo, tom jsem slyšel. Na třídních zkouškách to říkal Brumbál, myslím. No je to možný. Sice nevím za co. Hermiona to ví, ale nechce nám to říct. Nechtěla jsem. Tak to chápu. Kunda Růžová Lína. Přišel za mnou Brumbex a... Chtěl po mně misionářskou polohu, kterou jsem nikdy neviděla. Je to... Jmenuje se helikoptéra. Brumbek se mám sice ráda, ale je to čurák. Ale Hermiono, kde to žiješ? Takhle to chodí všude, kam se podíváš, pro boha. Každý starý čurák chce trošku šoustat. Já takovej nebudu.